Krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Zdraví vás Svítek, je tu 19. hodina, což znamená, že jsou tu opět hovory u Klábosnice na svobodném vysílači CS, odkud vás zdraví Vítek a vítám vás u našeho dalšího programu. My pokračujeme dále v sérii pořadů věnující se kampani a volbám do Senátu v roce 2018, letos na podzim, v rámci představování některých kandidátů. O přízeň voličů se bude v letošních senátních volbách ukázat 236 kandidátů. O mandát se bude ucházet 194 mužů a 42 žen. Průměrný věk kandidátů do Senátu je 56 let. Největší zájem o senátorské křeslo je na Praze 8, kde se u něj utká 16 kandidátů. Nejmenší potom v Náchodě, Šumperku a ve Vsetíně, kde se o přízeň voličů bude ucházet jenom 6 lidí. Naším hostem, který přijal pozvání k nám do svobodného vysílače, je doktor Richard Novák za volební obvod číslo 56 Břeclav, který kandiduje na Senátu jako nezávislý s podporou hnutí Svoboda a přímá demokracie, neboli SPD. Pane doktore, vítejte u nás. Dobrý večer. Richard Novák se narodil v říjnu 1961 v Brně. Vystudoval Univerzitu Jana Evangelisty Purkyně Brno, nyní Masarykovu univerzitu. V roce 1986 se stal vyšetřovatelem veřejné bezpečnosti, kde se mimo jiné specializoval na hospodářskou trestnou činnost. V novodobé historii se podílel i na některých velkých kauzách, například případ Berdychova gengu. Ovšem jeho advokátní minulost je velmi pestrá i v jiných oborech práva, ke kterým se možná dostaneme. Richard Novák také přednáší na Evropském ústavu práva a sociálního inženýrství při Karlově univerzitě v Praze v oblasti kriminalistiky a kriminologie. Richard Novák je podruhé ženatý, má 3 děti a žije ve Velkých Němčicích u Brna na Břeclavsku. Vy ale, pane doktore, nejste v politice žádným nováčkem, protože jste působil v Unii svobody, potom ODS, Suverenita, Občanská konzervativní strana a naposledy jste působil v Realistech, za které jste kandidoval v roce 2017 do parlamentních voleb. Prozraďte nám, jak by zněla vaše definice politického turisty tak, aby nezahrnovala i vás. Já vám děkuji za tuto otázku. Ještě než vám odpovím, tak já bych ještě chtěl upřesnit, ty informace máte velmi přesné, až na jeden údaj už nepřednáším na tom Evropském institutu, jelikož nemám čas. Řekl to úplně na rovinu. Vy se před volbama nebo i po volbách nebudete mít čas? To ještě uvidím. Pokud se do Senátu dostanete, tak nebudete mít čas tuplem. Ale myslím si, že bych si ho rád udělal, protože mě přednášky baví a mám pocit, že už po těch 30 letech praxe, hlavně v oblasti toho trestního práva a dalšího práva. Máte co předat. Chtěl bych rád něco předávat. Tedy tomu pojmu a k té vaší otázce. Politický turismus. Já si politického turistu představuji jako člověka, který přechází na základě určitých brebend, výhod, nabídek a různých takových svých vypočítavých kroků ze strany do strany a je to prostě jeho kalkul. Mně se v životě přihodilo, že skutečně já dá se říct od mládí mám zájem o politiku, o to společenské dění kolem nás a konec konců advokacie, to je o tom pomáhat lidem v jejich těžkých, složitých životních situacích. No a oborech, já jsem univerzální advokát a tudíž máte pravdu, přešel jsem přes několik politických stran, řekl bych pravicových stran, když to dělení není dnes až tak důležité, si myslím, v současné době jsem nezávislý a kandiduji s podporou SPD, to je tedy ten konec teďka můj politický, který bych takhle asi chtěl označit, doufám, a že jsem byl v ODS, že jsem byl zakladatelem Unie svobody předtím. To byla otázka, kdy byla poptávka po lidech, kteří po revoluci nebyli v politicky aktivní, angažovaní a já jsem prostě měl ten názor v tom podnikání takovým, že stát nám nepomůže, že ODSka v té době, když jsem byl spoluzakladatelem Unie svobody, ale podotýkám v Brně, já jsem se Sarajevským pučem neměl nic společného, tak jsem prostě si myslel, že by se mohla na pravici vytvořit taková stabilní dvojice Unie svobody a ODS, což byla bláhová myšlenka, protože, jak víte, i v politice je to o lidech a ukázalo se, že tyto dvě strany spolupracovat nemohou. Nakonec to dopadlo tak, že z Unie svobody jsem odešel, přešel jsem k Janě Bobošíkové do Suverenity a ten přechod potom, ta občanská konzervativní strana Realisté, to byla víceméně už otázka i těch jedněch až dvou voleb, kdy já se vlastně tady na té pravici přecházel tak nějak plynule mezi stranami, které měly k sobě velmi těsko blízké. Byly to takzvaně ty malé strany, když tento pojem nemám rád, protože myšlenky může mít i malá strana velké. A já jsem si vždycky držel svoji linii, svůj názor na svět. Já jsem člověk, který má sociální cítění, ale pravicového ducha.
K těm vašim názorům se potom samozřejmě dostaneme, k jejich ozřejmování v rámci vašich témat, které nadnášíte s ohledem na vaši senátorskou kampaň, ale třeba u poslední strany, ve které jste figuroval, totiž je známá skutečnost, že u vzniku Realistů například stál Michal Moros, bývalý první náměstek ministra vnitra Radka Jona z bývalých věcí veřejných a bývalý poradce Víta Bárty. Michal Moros pochází ze staré osvědčené STBácké rodiny. Dědeček Ivan Moros byl vysokým důstojníkem STB s krycím jménem Zund. Otec Ivan Moros, absolvent moskevské zpravodajské služby, nebo školy, pardon, měl krycí jméno Rus. Tohle všechno jste si vy jako protřelý, ostřílený kriminalista, kriminolog, nezjišťoval pozadí klíčových lidí kolem třeba Realistů. To vám nevadilo třeba, když jste kandidoval za tuto formaci v roce 2017? Mě do této strany přidali myšlenky a osobnost pana Robejčka. Já si myslím, že to bylo to nejsilnější. O panu Morozovi jsem si informace nějaké podrobně nezjišťoval. Věděl jsem akorát, že dělal snad náměstka na ministerstvu vnitra u pana Jona, tehdy za věci veřejné. Takže tyto záležitosti jsem skutečně ani nevěděl. A otázka, jestli by to mělo nějaký vliv na moje rozhodování, nechci říct. Já jsem Realisty považoval a jejich rychlý start za skutečně další možnost oživit tady tu pravicovou scénu, ale díky asi některým jejich věcem, kterou bych nazval třeba jako kádrová politika, nebo některé věci tam prostě asi zůstaly nedozažené a prostě byl jsem z toho zklamán a sami vidíte. Právě možná ta kádrová politika pramení z pozadí lidí, kteří se účastnili na vzniku právě těch Realistů. Nemohu to vyloučit, ale v té straně už nejsem, takže bych to nerad takhle zvenčí kritizoval. Já jsem se s žádnou z těch stran, když ještě k té první otázce vrátím, nerozešel vezlem. To znamená, nesprofanoval jsem se natolik, abych prostě mohl být jednoznačně označen jako ten, kdo na té politice má nějaký profit. Můj profit je moje práce, to znamená advokacie. Jak chcete přesvědčit lidi, že člověk, který sice tvrdí, že má konstantní neměnné názory, na které se samozřejmě podíváme, tak že stělesňujete osobu, pro kterou nebude SPD jenom další mezi zastávkou pro zkoušení štěstí v dalších stranách nebo hnutích? Já jsem nezávislý s podporou SPD, chtěl bych to upřesnit takhle. Já jsem slyšel, jak se vyjadřovali pan Jakl k této spolupráci. Byl jsem osloven tady Honzou Hrnčířem a lidmi, kteří jsem vzali z minulosti jako dobré a slušné lidi. Vystupovat v současné době jako nezávislý kandidát s podporou SPD jako jedinou stranou, kterou já považuji dneska na politickém spektru, stranou vlasteneckou, která skutečně jednoznačně říká, a co chceme od Evropské unie, jaké máme požadavky na imigraci a na tyto záležitosti, na tyto problémy, tak to je mi hodně blízké a dneska je to, řekl bych, i to moje rozhodnutí bylo ani ne tak pravice, levice, ale o tom, že by se měli spojit ty vlastenecké síly, proto jsem to přijal a proto jsem teď tady s vámi. Ano, určitě se pítí s programem a s prioritními body, které SPD prosazuje. Ale rozumíte, když se lidé rozhodují, kdo bude jejich politickým favoritem, stále se hovoří o nějaké změně, o čerstvém větru do politiky. My budeme ti spravedliví, my budeme hájit zájmy občanů. Občan bude první a jedinou věcí, na kterou budeme pomýšlet, když budeme ráno vstávat a večer půjdeme spát a budeme usínat. Vy se hovoříte o vašich neměnných názorech, které nebyly naplňovány v těch stranách, kterými jste prošel a proto jste v podstatě z nich vystoupil. Fakt myslíte, že to zní přesvědčivě pro voliče? Já si myslím, že volič si bude samozřejmě vybírat nejenom na základě těchto údajů, i když samozřejmě to taky důležitá skutečnost a já to nepomíjím, vůbec to nenapadám, ale myslím si, že bych i já, a to dělám v rámci své volební kampaně, když objíždím Břeclavsko, se snažím dostat co nejvíce do kontaktu s lidmi. Já skutečně za celou tu dobu, co jsem jako byl v nějaké politické straně, jsem skutečně vždy zastával stejný názor, to znamená, že jsem vždycky chtěl pomáhat těm lidem a hlavně v těch sociálních oblastech, protože jsem viděl, jak se stát chová k lidem, jaký právní systém zde funguje, respektive nefunguje. A takže já se zabývám věcmi, které jsou úplně normální, obyčejné a nikdy jsem se nad nikoho nepovyšoval, nikdy jsem z toho neprofitoval, takže je to všecko o lidech a lidé si budou vybírat a jestli nakonec přesvědčím nebo ne, o tom rozhodnou skutečně voliči.
Co byste třeba namítl na argument, že v posledních 30 letech se v politice vystřídala hromada doktorů, hromada advokátů, ekonomů, právníků, lékařů, ale náš státní dluh, nebo řekněme veřejný národní dluh, stoupl na 1,7 bilionu korun. Budete si muset trochu zastřílet do vlastních řad, pane advokáte, ale to neumí vaši kolegové ve víře nebo ve zbraně, nebo nevím v čem, v právu, v legislativě, řídit tento stát zodpovědně s takovým úžasným vzděláním, kde je ta chyba v systému? Víte, říkáte správně, to poslední slovo, systém. Já si nemyslím, že bych byl... Netvořili oni ten systém právě? Myslím si, že ano. A jsem o tom přesvědčen. A já neříkám, že se vymykám, že patřím někam na ostrov, ale že nežijí. Já tady žiju v tomto prostředí, žiju tady celých 56 let a skutečně si myslím, že právě to, že existovali a existují doposud staré dobré vazby mezi různými kamarády, jednou se tomu říkalo mafie, jednou se tomu říkalo kmotři. Tohle mě bylo naprosto vždycky cizí. A já i... Jste mohl proniknout v podstatě do centra těchto aktivit, protože v rámci vašeho vyšetřování není to tak. Je to tak, je to tak. A řeknu vám to asi tak, asi vám to řekne každý advokát, který tak dlouho vydržel v advokátní praxi jako já, bez škraloupu, bez toho, že by byl nějak postihován, buď kárně nebo trestně právně, nějaký přestupek, že nic takového za sebou nemám, tak to řekne každý advokát, že prostě, jak my to říkáme, s klientami netančíme. To znamená, my jsme kamarádi, s mnoha klienty jsem se stal dobrým kamarádem s těmi klienty, ale v žádném případě nejde udělat ten krok na tu druhou stranu. A já tu nezávislost advokáta cítím jako nezávislost na jednom klientovi, na nějaké skupině klientů a být provázán těmi klientelistickými systémy. A tohle se stalo i v té politice za těch uplynulých mnoha let. A myslím si, že ta otázka není pořád dořešena. I když se tady mluví o boji proti korupci, tak je to prostě pořád jenom o slovech a o frázích, ale skutek utek. Co se týče té zodpovědnosti, frází, skutků, v České republice máme zhruba 3000 milionářů, kteří v roce 2017 nemuseli danit. Jde o nezdanitelné příjmy, které zaznamenala finanční správa v roce 2017. Jde o různé dary, dědictví, prodeje firem anebo prodeje akcí. A celkem tyto nezdanitelné položky nebo příjmy v roce 2017 dosáhly 114 miliard korun. V roce 2016, rok předtím, to bylo 90 miliard korun. Tedy dohromady za dva roky 2016 a 17 204 miliard nezdaněných korun českých. 21% z toho je, spočítejme si to sami, skoro 43 miliard, 42,8 něco. Považujete to za spravedlivé pro lidi, kteří berou 15 tisíc hrubého a je jim automaticky strhávaná přímá daně z výplaty? Já si myslím, že takhle, já řeknu teďka takovou obecnou frázi, třeba se vám to nebude líbit, ale kapitalismus není spravedlivý a nikdy nebude spravedlivý, ani demokracie není ten, je to ten nejlepší systém z vyzkoušených, ale taky to není ideální systém. Tady já se přiznám, nejsem ekonom ani daňař, já se k těmto otázkám těžko mohu vyjadřovat, samozřejmě jako člověk, jako občan, cítím v tom určitou formu nespravedlnosti. To v každém případě, když na druhé straně vidím, že lidé nemohou vyjít ze svých platů a pracují, jo, a že druzí žijí ze sociálních dávek a potom vidím na druhé straně lidi, kteří mají příjmy z dob, bych řekl, takových těch zlatokopeckých z 90. let a ty příjmy zůstaly prostě někde skryty, doví kde, jo, tak mě to samozřejmě jako člověka nesmírně dráždí a vadí mi to, protože v tomto směru ten stát neudělal ten pořádek a jakási kontrolní role, teď nemám na mysli ty nové věci, co jsou tady zaváděny jako IT a tak dále, s tím zásadně nesouhlasím, protože to je špiclování lidí a to říkám na rovinu, ale prostě ta kontrolní role toho státu tady a ten právní systém byl tak podle mého názoru později nastartován než ta ekonomická část té privatizace a takhle potom roku 89. Ano, to je sice fajn, hezké, skvělé, že s tím můžeme nesouhlasit, ale nesouhlas nic samozřejmě nestojí. U některých lidí si třeba uděláte oko, že jste jako na jejich straně, když o tom to víte a velmi vás to mrzí, jste jistě skormoucen nad tímto stavem, ale budete iniciovat třeba nějakou aktivitu nebo některý z vašich kolegů, pokud je vás víc advokátů, kteří kandidují za SPD nebo třeba jako nezávislí, to nevím, v Senátu třeba nějakou aktivitu, která by narovnala tento pokřivený stav, aby nedocházelo
docházelo k takovým daňovým nespravedlnostem, protože můžeme se tady o tom bavit, ale to, říkám, to nás nic nestojí. Máte naprosto pravdu. Já bych samozřejmě chtěl, a to jistě dobře víte, a víte i posluchači, že spousta nás kandidátů do Senátu sice slibujeme, jak budeme opravovat silnice, budeme pomáhat konkrétně při různých opravách nemovitostí, ale pravda je trošku jinde. My můžeme v tomto směru za ty klienty, řeknu to tak trošku zdvořil, lobovat, můžeme interpelovat pouze písemně členy vlády a předsedu vlády, ale co se týče zákonodárné iniciativy senátorů, to znamená schvalovat zákony, které přicházejí z poslanecké sněmovny, respektive i z Evropské unie, tedy z Bruselu, to je to základní, ten základní povinnost a pravomoc a kompetence senátora a zde si myslím, že jsem schopen připravovat okamžitě poté, co bych byl senátorem, sám, samozřejmě nemohu to prosadit sám, ale musí sám celý senát předkládat návrhy nových zákonů, respektive úpravy zákonů a nemyslím úpravy zákonů, že by byly další zákony, které už doplňují stávající zákony, podzákony a vyhlášky. Aha. Já jsem proto, konec konců vracím se i k těm minulým volbám, říkal se, přijmeme jeden zákon, zrušíme tři, teď nevím, kdo to přesně říkal, ale já jsem proto, aby ten systém byl průhledný, aby tomu právu rozuměli nejenom lidé, ale i právníci a v tomto směru konkrétně, teda už jdu třeba k věci, já jsem sám podával ústavní stížnost proti inkluzi. Ano, ale to jsou taky věci, které souvisí s ekonomikou, protože inkluze požere tolik miliard ze státního rozpočtu a já doopravdy nevím, kde ty peníze skončily, rozhodně nejsou v těch školách. Takže to není jenom otázka daní k těm lidem. Samozřejmě tady se připravují ty daňové záležitosti ohledně přiznání majetku, s tím já naprosto souhlasím, ať prostě v tom je pořádek. Ale nechci zase, aby zde to bylo takové, že zase bude na to spolíhat ten, který nechce pracovat, ten, který nemá zájem pracovat a chce se mít dobře prostě jenom z těch dávek. Takže ten systém musí být vyvážený, jak říkám, kapitalismus v tomto směru spravedlivý asi ke všem nebude. A ten, kdo skutečně maká od rána do večera, tak by se měl mít snad o něco lépe, než ten, který prostě pracovat nebude. Co se týče těch kontrastů v rámci nespravedlnosti kapitalismu, můžeme tady citovat i další věc, protože v roce 2017 zahraniční firmy vyvedly z České republiky na dividendách 237 miliard korun. Česko se tak v odtoku zisků v poměru k hrubému domácímu produktu dostalo na druhé místo v Evropě s hodnotou 4,55%. Předběhli jsme dokonce i Irsko s podílem 4,18%. Nejsou ti, kdo postavili a vybudovali základy tohoto státu. Právě ti politici z ODS anebo Unie svobody, u kterých jste také nějaký čas pobýval ještě v divokých 90. letech. Necítíte třeba část spoluviny nebo spoluodpovědnosti, že jste se na tomto stavu také částečnou měrou podílel. A tak ten princip té kolektivní viny já nezdílím. Skutečně je to otázka těch lidí, kteří na tom nestydatě zbohatli a kteří se kamarádi dosud mezi sebou. Já jsem mezi nimi nikdy žádný kamarády neměl a víceméně znovu říkám, můj odstup byl v tom, že já jsem spíš některé z těchto průšvihů zastupoval jako advokát, jsem vázán mlčenlivosti, nemohu tady konkrétní případy uvádět, ale z duše, jako když zastupuju s pomnutím feťáky, nebo lidi, kteří se dopouští trestných činů, vražd a tak dál, tak to není o tom u advokáta, že by tyto lidi měl posuzovat, odsuzovat, toto je soud. Já musím pomáhat těmto lidem v tom, aby jim bylo měřeno spravedlivě, aby ten zákon přistupoval k ním stejně jako prostě bez rozdílu na to, by si je chudý nebo bohatý. Já ten svůj podíl spoluviny v tomto směru takhle nepociťuji. Co se týče toho odvádění těch miliard obrovských, zde vidím jedna tu chybu v tom nastaveném systému, který pořád ještě není dobře vyřešen. To znamená, ten boj proti korupci není účinný tak, jak by měl být. Ale vidím zde ještě jeden zásadní problém. A to znamená, česká právní daňová politika, právní a daňová politika a politika Evropské unie. Mám takový pocit, a trošku to cítím z některých rozhovorů s představiteli jak našeho státu, tak představiteli Evropské unie, že se tak jako přehazují si tady ten problém jako horký brambor mezi sebou. A já si myslím, že tak, jak dokáže Evropská unie nám svými vyhláškami a zákony přikazovat, aby se Rum nemenoval Rum a pomazal maslo
bylo pomazánkovým máslem, tak už dávno měly být přijaty zákony, které mají právě chránit tady tyto obrovské ztráty, které spočívají v tom vývozu peněz mimo hranice členských států. Ale cítím právě v tom, a to je to, proč kritizuji Evropskou unii, že Evropskou unii tady toto víceméně vůbec nenapadlo a vůbec mě to nezajímalo. Co může senátor reálně vyvíjet za aktivitu, aby se tento stav změnil, o kterém jsme se bavili? No, co děláte pro to, abyste znásobil svůj úspěch a zvýšil vaše možnosti se nakonec do Senátu dostat? Jak probíhá třeba vaše kampaně a jaké akce hodláte ještě navštívit do voleb tady? Cítím z toho povinnost odpovědět na dvě otázky. Jednak zastupal jsem v životě, jsem to tak před týdnem počítal, zhruba 4000 lidí, až mi to připadne nemožný. Že to je prostě za těch 30 let v tom právu jsem tolik klientů měl. Samozřejmě v řadě případů se jedná o lidi, kteří jsou fundovaní, jsou to odborníci ze svých oborů, ať jsou to inženýři, doktoři, já nevím co. A právě si myslím, že s řadou těchto lidí ještě nadále udržují kontakty a i dokonce přátelím. A jsou to lidé, kteří jsou v podstatě no name, ale jsou to odborníci ve svých oborech a kteří jsou schopni samozřejmě připravovat a pomáhat mi při iniciování těch zákonů, které budou daleko účinněji řešit tu problematiku, o které se tady bavíme. A druhá otázka směřovala k provádění té mé kampaně. Je to zase o lidech. Já se obracím na své přátele i v regionu a to jsou vinaři, to jsou zemědělci, to jsou myslivci, fotbalisté, Sokol, hasiči a zahrádkáři, prostě na všechny tyto skupiny a snažím se, aby mě poznali. Ono je to nesmírně těžký a téměř nerealizovatelný úkol. Připadám si někdy až jako Don Quixote, že za 2-3 měsíce se zviditelnit to dokáže akorát někdo, kdo má buď velký průšvih, anebo prostě za sebou obrovskou PR agenturu a moc peněz. Já na ty peníze v podstatě dávám ze svého na svou kampaň a snažím se být viditelný, takže samozřejmě používám sociální sítě, děkuji za dnešní možnost se vyjádřit u vás v rozhlase a chci oslovit lidi, chci, aby mě poznali a právě si myslím, že to osobní setkání s lidmi udělá ten obrázek o mě a pak se lidé budou rozhodovat. Ještě před písničkou se vás zeptám, co vás přivedlo k SPD, oslovili vás oni sami, anebo jste si rozmyslel před těmi 2-3 měsíci, že byste mohl kandidovat jako nezávislý s podporou právě Hnutí svoboda přímá demokracie, protože narážím třeba na to, proč jste si nerozmyslel dříve, že budete kandidovat právě, abyste měl více času, aby vás tito lidé, které jste jmenoval, poznali. Bylo to na začátku prázdnin a konkrétně si pamatuju, že tehdy jsem byl v kontaktu právě, že jsme na Facebooku přáteli s poslancem Janem Hrnčířem z Banska. To jsem taky měl, no. A já jsem se s ním sešel náhodou v jednom tady food centru v Brně a při té příležitosti jsme se bavili o politice, protože politika mě zajímá, tak zajímal mě vývoj politiky, vývoj z SPD a tady ty otázky, tak jsme se bavili kamarádsky. A při té příležitosti tady zazněl, zda bych nepřijal možnost kandidovat s jejich podporou do Senátu. Já jsem o tom dlouhodobě uvažoval, já jsem už několikrát chtěl kandidovat do Senátu, protože si myslím, že lidi, kteří něco snad za těch 30 let aspoň trošku o tom právu vím, tak jsem chtěl tady ty zkušenosti předávat, ne, jak jsem říkal před chvílou, jenom ve školství, ale i v tom Senátu být užitečný. A ten pocit té užitečnosti v sobě pořád mám, i když si říkám, v 56 letech už by člověk pomalu měl myslet na důchod, ale nějak to pořád ve mně vře a když vidím tu situaci kolem nás, tak a vidím, byl jsem těsně poté, co jsem s panem Mrčířem mluvil, tak jsem odjel na 2 týdny na dovolenou do Itálie a viděl jsem teď na té italské televizi na několika programech to, co se tam právě začíná odehrávat, co se týče práce ministra vnitra Salviniho, odmítání těch lodí. A teď jsem viděl, jak funguje či nefunguje Evropská unie, ta falešná solidarita, jo, v tom směru přijímat, nepřijímat uprchlíky, tak jsem si říkal, chlapče, vidíš to, vnímáš to, musím prostě do toho jít, cítím to jako svoji povinnost, snad i vlasteneckou bych řekl. Možná by
bylo dobré, kdyby většina lidí z České republiky se vypravila na dovolenou právě do Itálie, do Španělska nebo po případě do Řecka na ostrov Lesbos nebo i na další ostrovy Kios a tak podobně, aby viděli, jaká je aktuální situace. Možná by právě proto SPD měla tak třikrát více kandidátů než teď. Je to pravda, byla to náhoda, že tam jezdím pravidelně do toho Kaorle, ale... Kdybyste tam nejel, tak by vás to třeba tolik nenakoplo. Ne, to rozhodně ne, protože já jsem člověk, který má široký záběr zájmu i v mém oboru, i mimo advokaci, a politika mě zajímá a zajímá to dění kolem nás a zajímá mě budoucnost. A když se řekne budoucnost našich dětí, tak to platí několikanásobně. Prostě zajímá mě, jak to tady bude. Tvrdí doktor Richard Novák za volební obvod číslo 56 Břeclav, který kandiduje do Senátu jako nezávislý s podporou hnutí Svoboda a přímá demokracie. Posloucháte Svobodný vysílač, program kampaně do Senátu 2018. Odkud vás zdraví Vítek. Po písničce budeme pokračovat v dalších tématech, které definují právě kampaň advokáta pana advokáta doktora Richarda Nováka. Hezký večer. Dnešním pořadem na Svobodném vysílači kampaní do senátních voleb 2018 nás provází advokát doktor Richard Novák za volební obvod číslo 56 Břeclav, který kandiduje do Senátu jako nezávislý s podporou hnutí Svoboda a přímá demokracie. Co byste voličům dal jako zástavu, abyste je přesvědčil o tom, že se nezařadíte mezi anonymní šedou masu senátorů pohybujících se kdesi v katakombách, v labirintech jakýchsi budov v Praze, ale že budete hlasovat podle vašeho přesvědčení a svědomí a ne v souladu se stranickou disciplínou, což by nebylo poprvé samozřejmě. Samozřejmě. Já tu otázku si sám sobě kladu a víte, co nejhorší, mluvit sám o sobě. Mě to dělá trošku problém. Já jsem říkal, dostupuju lidi a snažím se jim pomáhat a myslím si, že to spíš by měli ti lidé říct, proč za mnou chodí a co jim dává třeba spolupráce se mnou. A já právě chci v této spolupráci, v tom těsném sepětí s těmi lidmi takhle fungovat i nadále. To znamená, co bych jim dal. Buď ať jsem pod kontrolou, ať můžou mě přímo odvolat, ať se tak upraví zákon, prostě když se nebe líbí, co pro ně dělám, ale já prostě chci... Bude se i vypodílet na tom zákonu o odvolatelnosti politiků? Nemám s tím problém, já si osobně myslím, že by takový zákon přijat být mohl, protože já některé politiky prostě nikdy jste ani neviděli, neslyšeli o nich a víte akorát, že maximálně spáchají někdy nějaký přestupek a to je ostuda. Já bych právě... To jste mi teďka... potom neobhajoval ve finále. Ne, může se to stát, já obhajoval politiku a jejich děti napříč politickým spektrem. A jsou vděční a máte nějaké sliby třeba od nich? Nemám, bohužel. Tě vás podpoří. Bohužel nemám, ne, teď se vážně. Sliby od nich nemám, naopak, já mám to vidět takhle, já jsem zastupoval hodně politiků a teď nechci mířit jako na ně nějak, nemyslím to špatně. Kteří už tam nejsou samozřejmě. A jsou, a nejsou, to jsou drobné věci, nebo jsem dělal kupní smlouvy, to neznamená, že dělám jenom trestní právo, já je rozvádím. To je zajímavé, že když se řekne politik a obhajoba politika, takže každého automaticky napadne trestní právo. Ano, ono to hodně souvisí, protože to hodně medializováno, ale vidíte, že jsou tady rozvodové kauzy a tak dál a tak dál. Já prostě těm lidem můžu dát tu záruku v tom, že si můžou samozřejmě mě vyzkoušet, to znamená vyzkoušet i teď, i do budoucna a záruku. Já nemůžu dát někde třeba svoje starší auto jako záruku nebo garanci, to jak se budu chovat, ale myslím si, že člověk, který už nějakou dobu v praxi působí, byť v určitém okruhu, není sice třeba mediálně tak znám, jak i někteří jiní kandidáti slavných jmen, tak si myslím, že i ten normálně obyčejný člověk se zkušeností z života, jo, ne z komunální politiky třeba, ale z života a z praxe, kterou dělá, a to si myslím, že advokace je dobrá praxe pro senát, právě má co těm lidem dát a pomoci a pomáhat nejenom přijetí těch dobrých zákonů, ale prostě dávat a dbát na to, aby se tam zase nějaký šikulka nestažil prodrat s nějakým lobbystickým návrhem, nějakého toho vlepení do zákona o odpadech úplně něčeho jiného, než co tam má být, a prostě prosadit zase pro úzký okruh svých kamarádů něco do zákonu, co jako na druhé straně nevyhovuje široké obci. Konkrétně já jsem odpovídal vinařům na několik otázek, protože žiju ve vinařské oblasti, tak se tam točí dnes a denně, protože vrcholí vinobraní vše kolem vína, tak jsem odpovídal i, co bych třeba kritizoval, nebo jak bych pomáhal vinařům. Tam je ta otázka právě takhle dobře postavená a ta odpověď je velmi jednoduchá. Vinařský zákon prodělal několik novelizací a ty novelizace
umělci pouze vedou k tomu, že napomáhají velkým vinařům a pro malé vinaře to způsobuje větší náklady, větší kontrola, skládka, nedobrá situace a já nechci, aby se zákonil. Právě to je ten korporativistický systém, kdy velké společnosti válcují ty malé a to samozřejmě. Je ve všech odborech, to není jen ve vinařství. Samozřejmě, právě. Nechci, aby to vyznělo, že jako advokát jsem ještě nedozoroval, ale jsem nějaký idealista. Nejsem idealista ani realista, já bych řekl, že jsou úplně obyčejný. Jste byl. Ten jsem byl, přesně tak, to je hezky. Ale v každém případě jsem optimista. Věřím tomu, že lze přijímat zákony, zní to jako obrovská fráze pro lidi, ale já jsem o to přesvědčen. Další téma, se kterým konfrontuju všechny kandidáty do Senátu, mezi veřejností totiž panuje silná nechuť k Senátu, jsou vyslovány pádné domněnky o jeho zbytečnosti, neužitečnosti, bývá poukazován i na provoz této instituce z hlediska finanční nákladnosti. Zkuste lidi přesvědčit, proč považujete vy zrovna Senát za potřebný. Není to právě proto, že do něj kandidujete právě zrovna vy? Už se po třetí dostávám k tomu slovu systém. Já si myslím, že v současném právním systému a ústavním právním systému České republiky ten Senát tu důležitou hru skutečně hraje. Je to skutečně, jak se říká, není to můj výraz, ale pojistka proti přijímání nevhodných zákonů, nechci říct zrovna špatných a zfušovaných poslaneckou sněmovnou, které mají nahrávat některým skupinám a některým ubližovat. Já jsem proto, aby Senát fungoval nezbytně dlouhou dobu, to znamená do doby úpravy ústavního pořádku České republiky v tom směru, že se změní postavení poslanecké sněmovny, která přejme některé funkce i třeba ze zákona Senátu a která posléze, když se toto stane, povede ke zrušení Senátu a k tomu já ruku zvednu třeba hned. Panují také názory, že Senát je pojistkou demokracie, přesně jak jste podotkl, abych na to s dovolením navázal. Proti nápadům z dolní komory nebo z dolní poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Není to trochu drahá pojistka? Vy tam chcete sedět jako pojistka? Nedevalvuje to trochu vaší ambici hrát jen pouze jakousi roli pojistky? To by vás uspokojovalo? Já ty přesné čísla neznám, ale někde jsem to už několikrát zaznamenal v průběhu let, že Senát si na sebe vydělá a v současné době tím, že právě dokáže zabrzdit někdy špatné zákony a tím pádem ušetří z naší kapsy, z našeho státního rozpočtu peníze, takže ten Senát tu určitou roli tady hraje. Nejsem však, znovu říkám, ekonom, nedokážu ty čísla, teď ani nevím, ale jsem dneska přesvědčen o tom, že tom právním systému a tom politickém systému teď ten Senát ještě tady musí být, nemůže být zrušen, jak by si někteří určitě posluchači přáli a nejenom posluchači, prostě celá veřejnost. A já si to přeji taky, ale nejde to udělat, aby jsme zítra svolali hlasování v Senátu a poslanecké sněmovně a zítřkem to zrušili, protože to by byla obrovská díra a vznikl by s tím právní chaos a to my nechceme, anarchii samozřejmě. Poměrně častými jsou názory o odložitelnosti politických vysloužilců a trafikantů. Opět přesvědčte voliče, taková možná trochu rýpavá otázka, že vy po průchodu pěti politickými stranami byste tímto odloženým politikem nebyl. Já jsem nikdy nebyl bafuňář či politický funkcionář, takže mě se tohle to netýká, pro mě to není žádná trafika a to mě nemusíte věřit, ale prostě já jsem nikdy na politice a politikou nevydělával, takže se tady neřadím k tomuto a naopak tento systém, teď jsem tomu se jich kdesi do novin vyjadřoval, naprosto odsuzuju a slovo trafikant je naprosto příhodné a nebylo to jenom odkládání nepohodlných nebo vysloužilých, zasloužilých funkcionářů stranických do Senátu, ale také bohužel do Evropského parlamentu, což se nám dneska vrací. A to znamená, já budu zásadně tím, nechci říct naprosto novým, ale budu patřit mezi těch 27 nezávislých kandidátů do Senátu s podporou SPD. A když se podíváte na ty jména, já tady nebudu teďka jedno po druhém vyjmenovávat, tak vidíte, že jsou to lidi, kteří mají něco za sebou a mají určitou životní zkušenost v různých oborech, a publicistika, lékaři a tak dále, a tak dále. A myslím si, že právě tito lidé rozhodně mají co tomu Senátu přinést ze svých životů a ze své praxe. Myslíte, že například někdo z publicistiky bude mít ten politický cit pro rozhodovací pravomoce v rámci Senátu, že se jaksi nenechá napálit pod různými, řekněme, politickými machinacemi v zákulisních nějakých hrách, než aby si prošel nejprve veškerá patra politiky, to znamená komunál, kraj a potom teprve dolní horní komora parlamentu?
zkušenosti z komunální politiky jsou samozřejmě velmi důležité, ale... Tak tady tu základní školu, že? Nemůžeme počítat v matematice tisíce, než se naučíme počítat jednotky. Ano, ano. A já říkám ty zkušenosti, samozřejmě já jsem v komunální politice působil na úrovni zastupitelstva města Brna a v místní části brněnské jedné jako radní dokonce. Teď nemyslím ani tak vás, já se omlouvám, že vstupuji do řeči, nemyslím ani tak vás, ale spíše všeobecně tohle tím otázku. Má to smysl. Ano, už jsem zase mluvil teďka o sobě, jasně. Ale jsem rád, že můžu mluvit i tak obecně. Vy jste se ptal na to, zda i konkrétně třeba některý publicista, třeba pan Jakl, jestli může být přínosem pro ten Senát. Já jsem přesvědčen, že právě ano, že tito lidé, kteří budou, nebudou hrát falešnou hru, nebudou hrát zákulisní hru, tak mohou být významnou podporou pro Senát. Senát není jenom o tom, že já jsem právník a můžu tam přinést něco, že znám nějaké právní záležitosti. To vůbec ne. Senát je jakási rada zkušených. Měl by to být prostě sešlost lidí, kteří mají tu životní zkušenost a kteří tam jdou. Ne, že už mají vyděláno, jak se někdy říká, protože já s tímto názorem taky nesouhlasím. Já říkám naopak, že do politiky jdou mnozí lidi, aby si vydělali. A to se mi taky příčí. Politika už se to dlouho nikde neobjevilo, je služba veřejnosti. To je politika, to už z dávného Řecka víme, že to je služba, která má pomáhat lidem ve věcech veřejných a pomáhat jim k tomu, aby se jim líp žilo v dané komunitě, v daném státě. A pro mě tedy jít do Senátu znamená v současné době, a to považuji jako hlavní, jednu z hlavních priorit, je prosadit to, aby nám nebyla naprosto odebrána státní suverenita jako jeden ze základních znaků trvání státu, protože o to se dneska Evropská unie nesmírně snaží. A není to právě důsledek Ústavy České republiky, konkrétně článku 10, do kterého v podstatě Evropská unie jsou to jakoby zadní vrátka v rámci mezinárodních úmluv, které jsou nadřazeny nad právní rámec české legislativy. Čili v podstatě měli bychom se starat nejprve tedy od naší ústavu získat 3/5 dolní, potom horní komory a tak podobně, proto abychom mohli prosadit zrušení tohoto článku. Že to ani tak nemá společného nic s Evropskou unií jako právě s naší ústavou. No, bude to boj. Já to už to nechci nějak vás s tím tady nějak dlouze otravovat a zatěžovat, ale bude to velký boj prostě přesvědčit naše politiky, kteří ještě skutečně nějak myslí po staru nebo bohužel nevnímají ten tep doby, jaký tady dneska je. No. To znamená, to vlastenectví, národní hrdost, to je dneska něco, co když řeknete, tak je to skoro urážka, ale vracím se k té vaší otázce. Já jsem přesvědčen v tom směru, že my musíme tady bojovat za každou cenu o záchranu naší státní suverenity, protože to máme nahnuté v současné době. Co se týče ještě úlohy Senátu, kterou bychom mohli trošku i rozvést, totiž jedním z důvodů, proč občané nepociťují existenci Senátu jako přínosnou, je jakýsi mandátový rozpor, bychom to mohli nazvat, protože mandát dávají senátorovi voliči v jeho volebním obvodě. A ten senátor ale od začátku silněji či slaběji samozřejmě deklaruje, že to nebudou zájmy právě jeho voličů, které bude on obhajovat. A proč by měl člověk volit někoho, kdo mu rovnou řekne, že nebude pracovat pro něj, ale pro jaké si neurčité, nekonkrétní, vágní, mlhavé, vyšší zájmy. Takže proč myslíte, že lidé vnímají senátory jako jakousi radu starších nebo komoru pro nobilitu, bychom to nazvali jakousi privilegovanou zámožnou třídu nebo vrstvu? Aha. Neměli bychom otevřeně prohlásit, že v této zemi žádné podzdvižené autority neexistují, prostě nikdo je neuznává, česká kultura to nefunguje v rámci rebelie proti Rakousku, Uhersku a další historické konotace nebo konsekvence a fungovat prostě nebude. Neměli bychom místo toho vidět senátora jako jakéhosi, řekněme, superstarostu, politika, jehož prvořadým úkolem je korigovat nebo filtrovat přijímanou legislativu právě jenom s ohledem na zájmy voličů v jeho senátním obvodu, kteří ho zvolili do toho senátu. Je to zajímavá otázka. Samozřejmě já tu dvojí roli senátora vidím právě v tom, že na jedné straně tady je u toho schvalování těch zákonů, které platí obecně, které platí pro všechny, a to pojem všechny zase není vůbec konkrétní a neplatí to pro tu danou oblast, za kterou tedy byl zvolen. A já nějak osobně a vnitřně cítím, a myslím si, že by to mělo takhle cítit každý ten senátor, že to spojení s tím to
spojení, a nemyslím jenom nějaké, že tam má tu kancelář někde v místě Svobody. No a kde většinou ještě není. A já si myslím, že to musí být dneska, jsou možnosti elektronické a tak dále, neustále spojení s tím člověkem a s tím prostředím, konkrétním člověkem, já mám na mysli. A nejenom prostě sedět v té Praze a pobírat tam slušný plat a těšit se, že pojedu na sobotu, nedělu domů a že budu mít potom nějaké parlamentní prázdniny. Ne, já to teď řeknu zcela vážně. Já si myslím, že každá práce, když se dělá pořádně, tak má svůj význam a má svou cenu. A práce senátora v dané chvíli ten význam má. A znovu ale říkám, pokud se bude přemýšlet o tom, že některé ty funkce převezmou buď poslanci v poslanecké sněmovně, nebo ta volba bude probíhat jinak. A já jsem i pro zrušení krajů, aby bylo tedy jasno. Prostě já jsem proto, aby ta administrativa nám tady nenarůstala tady tím pyramidovitým systémem, ale aby prostě byla naopak redukována a zmírněna, zmenšena. Nemyslíte, že bychom právě měli třeba státní rozpočet diversifikovat právě na úrovně krajů, kde by si kraje sami vybírali a sami tím pádem spravovali své vlastní rozpočty, než to právě delegovat na centrální úroveň zrušením těchto krajů? Já budu rád, když se ta diskuze otevře a když bude plodná, když bude k něčemu vést, a nebude to diskuze na 8 let, ale když ta diskuze bude vedena, dejme tomu půl roku. Vašeho mandátu. Ne, v žádném případě. Slyšel jste, že ještě jste to řekl, jsem řekl půl roku, rok. Takže já budu rád, když se tyto diskuze už se určitě vedou. Já nejsem jejich aktérem přímým, já to tak spíš sleduji zpovzdálí, ale myslím si, že skutečně propojenost toho senátora, který je zvolen lidmi, jo, a to zase se dostávám k tomu třeba, proč i s podporou SPD, já jste se mě ptal, kandiduji, protože tam je i ta přímá odpovědnost toho politika a ta přímá volba některých těch funkcionářů jako starostů, hejtmanů a tak dál je nabízená nebo navrhována SPD stejně jako zákon o referendu, ať lidé tedy se podílí na tom správě toho státu i vlastním svým rozhodováním, ať mají tu odpovědnost. Takže odpovědnost politika, odpovědnost občana, to jsou samozřejmě dvě věci a mělo by to jít ruku v ruce a to by se mělo doplňovat. A senátor musí být seznámen s tím, co se děje, jaká je špatná silnice v tom obvodě, ale prostě on ji neopraví, on může za to ale bojovat a musí bojovat z titulu svého postavení. A teď je otázka, kladu to tak do éteru, jaká je vlastně dneska společenské postavení, jaké je dnes společenské postavení senátora. A myslím si, že to je zase ale oddáno jednotlivými lidmi a celkově vystupováním senátu jako takového. No, protože dnes známe v podstatě Milana Štěcha jako předsedu senátu, ale nikoho jiného moc přímo neznáme. Já jsem se dozvěděl třeba včera shodou okolností, že v rámci diskuze o 50 takzvaných sirotcích ze Sýrie, že jakási místo předsedkyní senátu je Danuše, teď si nespomenu, vidíte, ani na její příjmení, a to už o něčem svědčí. A přece jenom lidí v tom parlamentu, lidí v poslanecké sněmovně, v dolní komoře parlamentu známe daleko více než z toho senátu třeba. Máte naprosto pravdu. Já jsem si kladl úplně stejnou otázku a kladu si pořád a říkám si, tohle to není možný. Prostě máme tady přes 80 senátorů a já taky znám pana Štěcha, samozřejmě bych si vzpomněl další jména, ale nebylo by jich víc než dejme tomu 20. Hmm. A právě já, když jdu do té kampaně, a tak říkám lidem, víte se, já jsem na telefonu, já jsem pořád online. Jestli těch 20 lidí není právě do té skupiny, kterou jste obhajoval. Ne, to rozhodně ne, to je zase takový, ne, oni mají slavnější obhájce a působí v Praze, takže to je pana Sokola, že? Například a jako samozřejmě kvalitní obhájce a takhle. Chtěl jsem říct, že právě o tom hodně často přemýšlím, že ten senátor by měl být autoritou, měl být osobností a měl by vystupovat tak, aby byl viditelný, aby se nebál odpovídat dennodenně na nepříjemné otázky, aby vystupoval k reálným záležitostem, jak mezinárodně politickým, tak vnitropolitickým, tak regionálním i mikroregionálním. Těm nepříjemným otázkám vás trochu vystavuju, takže je to takový vstupní test pro vaši kandidaturu do senátu, ale měl by podle vás senátor žít se svým obvodem a také skládat účty svým občanům v tomto obvodě po vypršení jeho mandátu po 6 letech? Protože to je právě to riziko, že zmizí nebo většina senátorů zmizí kam si do neznáma, kam občana jenom občas a zkresleně dohlédnou v prostřednictvím médií. A kdyby se senátor nehrál na morální filozofickou mudrlanskou autoritu politického anděla vznášejícího se v nedostupnosti
místnosti pražských kuloárů. Byl by vyslancem svého obvodu, pracujícím pro svých pár desítek tisíc občanů, dejme tomu. Myslíte, že spíše tohleto by dalo senátu smysl? Prostě legislativu, která by přes něj proudila z dolní komory, by korigoval a filtroval ve prospěch svého obvodu, který ho do senátu zvolil? To by bylo krásný a já si to dovedu představit. A já si dovedu představit i to, když už teď mluvím o tom nástupu možném do senátu, tak dovedu si představit i to, kdybych skončil po 6 letech senátu tím, že bych nechtěl už třeba znovu kandidovat, tak si dovedu představit to, že já nepřestanu žít s těmi lidmi, kde v tom okruhu lidí, kde žijí. Já říkal jsem prostě. Já jsem se odstěhoval, kdyby jsi šel proti mě. Naprosto. Když pokud je člověk živý a zdravý a nestratí se z nějakých různých důvodů z okruhu svých známých, neodstěhuje se, tak si myslím, že tam, kde žije a tam nemá ty kořeny, tak si myslím, že by měl pomáhat i nadále, ať už přímo v politice nebo v místním životě a těch pomocí a těch různých společenských zájmových organizací na té vesnici je řada. A já třeba teď jsem nesedával na sociální sítě jenom typy, kam za kulturou, kam za sportem na Břeclavsku tento víkend. A to byste nevěřil, kolik je tam těch akcí, a to se netýká jenom vína, tam jsou závody do vrchu, tam jsou prostě různé další akce, které se tam konají a dělají to všechno místní lidi. Takže ta aktivita těch lidí, to je neskutečná, mi se to hrozně líbí. Chystáte se taky závodit do vrchu? Ne, já jsem, myslím si, že já si nemyslím o sobě, že jsem nějaký... Můžete fandit jenom. Pojedu se tam podívat, protože to mám kousek od velkých Němčí, když pojedu se tam podívat k zámku v Diváka, kde je start této třídenní soutěže a auta se mi samozřejmě líbí, ten tabůně toho, té nafty je taky krásná, ale pojedu se podívat i mezi myslivce a pojedu se podívat rozhodně i do revíru, sednout si na posed a sledovat, jak zvířata se připravují na podzim. Na to se také samozřejmě dostaneme i v rámci vašeho myslivectví. Povídáme si s doktorem Richardem Novákem, volebním kandidátem do senátu za podpory Hnutí svoboda a přímá demokracie, nezávislým kandidátem za číslo nebo volební obvod číslo 56 Břeclav. Posloucháte Svobodný vysílač, kampaň do senátu 2018. Zdraví vás Vítek. Po písničce budeme pokračovat dále v dalších tématech. Hezký večer. Doktor Richard Novák je naším dnešním hostem za volební obvod číslo 56 Břeclav, který kandiduje do senátu jako nezávislý za podpory Hnutí svoboda a přímá demokracie. Člověk má nějaké ideály, nějaké vize, co chce dělat, co by chtěl dokázat. U vás podpořené špičkovou advokátní praxí kriminalisty. To je jedna věc. Druhá věc je ale, jak získat podporu dalších stran a jednotlivců. Přesvědčit je, že se jedná o dobrou věc, než začneme konkrétními věcmi. Pro co vlastně do zatím ještě zbytečného senátu pro někoho jdete. Tak se zeptám prakticky, jak budete přesvědčovat senátory pro vaše návrhy, které můžete i jako potenciální senátor předkládat, abychom skutečně ujistili vaše možné voliče, že vaše užitečné nápady neskončí v předsálí neužitečného senátu. Pomohu si tím, co vlastně dělám, co náplní mé práce. Já se zabývám dost často vyhodnocováním důkazů. Tak jak soudy a státní zástupci a policie, tak obhájce musí hodnotit důkazy a důvody, které vedou k těch, kterým a verze a tak dále těch různých případů. To znamená, i v okamžiku, kdybych měl prosazovat konkrétní zákon, tak ho nepřijdu a neřeknu jenom, tady tento zákon se mně zdá dobrý, prosím vás, zvedněte pro to ruku. Ale přijdu a řeknu, tento zákon si přijmout z těch a z těch důvodů, pomůže to tomu a tomu a nahradí to tady tuto špatnou věc. To znamená, pokud tady na toto budou slyšet a budou samozřejmě, a já budu slyšet, když oni přijdou s podobným návrhem, tak by si myslím, že ta spolupráce tam může být velice dobrá. Já se nemyslím, že by v tomto směru třeba senát nefungoval. Myslím si, že funguje, ale musí se upřednostnit skutečně ten zájem toho občana, zájmy nějakých lobby a zájmy nějakých úzkých skupin obyvatelstva. V rámci vaší kampaně do senátu, jaký máte tým, kolik má členů a kdo v něm figuruje? V současné době v tomto týmu jsou asi 4 lidé, jsou to chlapci, jsou to v podstatě mý kamarádi, kteří dlouhodobě se tak jaksi zajímají i o politiku. Já bych z nich vyzvedl snad jednoho, který je se mnou snad nejdéle, a to je Milan Daněček, to je chlapec, který v politice působil, distancoval se v určité fázi od skupiny politické, respektive strany Národní demokracie, když viděl, že to nabírá jakýsi špatný směr a tento člověk dnes působí sice v Praze,
kontaktu a tento člověk má určité zkušenosti, stejně jak já mám určité zkušenosti z politiky a snažíme se tak nějak dávat dohromady to, co máme na svých prospektech, na svých facebookových stránkách, na svých www stránkách a snažíme se v tomto směru se zároveň v tom zápase o Senát i vzájemně poučovat a získávat nové zkušenosti i my. Vy kandidujete v obvodě číslo 56 Břeclav. Znáte vaše protikandidáty? Je to pro vás důležité je znát? Já ty kandidáty znám mediálně. Přiznám se, že je znám mediálně, osobně ty lidi neznám. Řeknu vám to zcela upřímně, nás tam 6 dohromady a já když ty chlapy vidím, třeba i na fotkách, nebo sleduji jejich projevy, nevypadají mě nesympaticky, naopak. Jsou to chlapy, kteří mají za sebou práci v komunální politice, práci v různých oborech činnosti a připadají mě, že mají taky zkušenosti, takže si myslím, že ten výběr těch lidí nebudou mít jednoduchy. Já jenom pro pořádek připomenu pro posluchače, kteří neznají tento obvod. Je to Jaroslav Válka, ČSSD, Karel Štokl, Piráti, Richard Zemánek, KDU-ČSL, Zdeněk Tesařík, KSČM, Rostislav Košťál, ODS a Libor Nazarčuk, ANO. Koho se tak nejvíce obáváte jako nejsilnějšího rivala nebo soupeře vyzivatele, který by vás mohl porazit? Už to, že jsem se rozhodl jít do voleb, do Senátu, tak tomu rozhodnutí asi každého z nás vede myšlenka vyhrát. To znamená, já tam jdu za jediným účelem, to znamená prosadit se a vyhrát. A teď to trošku upravím. Já vím, že to teď znělo strašně silácky a egoisticky. To bylo úmyslně. Chtěl bych to trošku učesat, to, co jsem řekl v předchozím odstavci. Já si myslím, že tam ty možnosti, respektive ty šance jsou poměrně vyrovnané. Samozřejmě můžeme trošku přenášet výsledky parlamentních voleb, které byly před rokem, tak můžeme porovnávat ty úspěchy těch politických stran a v tomto směru si myslím, že mám šanci i já, tedy protože SPD zde skončila na druhém místě v daném okrese. To je pravda. Pojďme se už podívat blíže na to, proč kandidujete do Senátu. Co byste hodnotil jako nejstěžnější věc, proč jste se vůbec rozhodl do Senátu kandidovat? Začneme takto všeobecně, potom se budeme věnovat konkrétně tématu. Dlouhodobý zájem o dění kolem sebe a dlouhodobý zájem i o tu politiku. A protože si myslím, že na jedné straně, ono to bude znít trošku schizofreně, na jedné straně má být advokát nezávislý, nemá být ovlivnitelný, má prostě dělat pro ty svoje klienty bez rozdílu pohlaví, rasy, náboženství a politických stran, tak na druhé straně si myslím, že advokát, když žije v tom prostředí, v kterém žije a vidí ty nedostatky právního systému, vidí to nebezpečí, které tady je se vzrůstající kriminalitou, myslím brutalitou kriminálních zločinů, vidí nebezpečí, o kterém se zde dennodenně slyší, to znamená imigrace, netrestání lidí, kteří vlastně nezákonným způsobem porušují hranice státu a vidí, jak se k tomuto staví Evropská unie, která jim naopak směřuje to k tomu, že se snaží jim v tomto směru pomáhat a myslím si, že ta pomoc je nepřiměřená právě proti tomu, že nezákonně přecházejí ty hranice. Tak toto jsou všechno takové důvody, které v člověku vyvolávají pocit, zda může nějakým způsobem přispět k tomu řešení toho problému i na té nejvyšší úrovni politické, která tady dneska je, to znamená v tom Senátu. A já si osobně myslím, že jsem na to připraven. Vy na vašem webu uvádíte, cituji, mám rád Břeclavsko, je to kraj mého srdce a můj domov. Chci, aby to dobré se udrželo a to, co se nám nelíbí, abychom změnili. Chci, aby si moje děti mohly užívat relativního klidu a blahobytu jako my a aby řekli, že jsme jim zemi předali v dobrém stavu. Konec citace. Nepřijde vám, že to zní spíše jako poezie, než jako programové politické body? Už jsem tady v našem rozhovoru použil jednou takový
přirovnání, že si někdy připadám Don Quixote, ale nejsem idealista. Nejsem idealista, už jsem tady říkal, že nejsem realista ani už dneska. Na vaší profesi by to bylo až hodně naivní, podezřele naivní. Já jsem viděl v životě už skutečně hodně špatností, špinavostí, zákeřností a neslušností. A pro mě je prostě dneska strašně důležité s přibývajícím věkem. A divím se, prostě, že ještě mám tu energii a chuť, aby ta slušnost a ta jakási úcta mezi lidmi a ty vztahy se zlepšovaly a nezhoršovaly. A já skutečně mám ten pocit, že pokud se nebudou lidi snažit bojovat, snažit se o zlepšení celkové situace, která není samozřejmě až tak zlá, ale prostě může být pořád líp, jak se říká, tak pak bychom skutečně mohli předávat tento stát v žalostném stavu strašného zadlužení. A jak jste tady konstatoval na začátku, já jsem podruhé ženatý, mám 3 děti, 2 kluky, 30 let a 9 let a 11-letou holčičku. A tyhleto děti, v mých 56 letech mít děti takhle mladé je určitá i zvýšená odpovědnost otce, rodiče. A já prostě musím jí držet a musím udělat všechno pro to, aby tyto děti měly vstup do života usnadněný, respektive příjemný, a ne jim nadělat starosti já, nebo když to vezmeme teda zcela obecně, aby tento stát nadělal všem dětem v naší republice jenom starosti a my potom v klidu si tady odejdeme ze světa a necháme jim tady všechno, aby jim to tady všechno padlo na hlavu a ještě, aby žili s nevím s kým tady v tomto státě, a to se hrozím svým způsobem. Vy jste podotkl, že vždycky může být líp, to má, nemá příliš daleko k tomu, že bude líp, abyste panu Nazarčukovi nekandidoval, nebo respektive nefušoval do jeho kandidatury za ANO. Ale myslíte, že budou vaše děti spokojené, když třeba bude z naší země vyváděn kapitál v hodnotě 237 miliard korun zisku zahraničními společnostmi, když dalších 42 miliard korun milionářů nebude zdaněných a pak nám budou politici mlátit o hlavu, že lidé toho moc prožerou a že nic nezbyde na důchody třeba vašich dětí, a nejenom na důchody, ale třeba i na školství, když onemocní, tak na zdravotnictví, když necháme nadnárodní korporace, aby vyváděly tak obrovské zisky z naší země. Není to v podstatě prioritou, čemu by se měli politici primárně věnovat? Politika je samozřejmě úzce spojená nejenom s právě, ale především s ekonomikou. A já si myslím, že právě v tomto směru by měla taky přijít ne změna, ale doslova zlom. Ale nejenom v České republice, ale v celé Evropské unii. Ale ten zlom spočívá v tom, že tyto záležitosti by se měly skutečně řešit důsledně a účinně. My tady na jedné straně slyšíme z úst lucemburského premiéra věci ohledně Evropské federace, a na druhé straně Lucembursko je známo jako daňový ráj. Ano. To jsou prostě protichůdné řeči, takže ten rozpor mezi slovy a činy je tady naprosto evidentní. Nepřenášíte odpovědnost od českých politiků směrem k Evropské unii? Ne, já právě naopak chci zdůraznit, že Evropská unie se snaží u nás co nejvíc teďka rozhodovat, a to rozhodování je jaksi trošku mimo mísu, protože měla by rozhodovat o věcech, které jsou daleko nám bližší a důležitější, anebo nechat to rozhodování, a to bych já chtěl prosazovat na nás. A to si myslím, že účel i proč já do toho senátu, protože já budu jednoznačně hlasovat proti nesmyslným zákonům Bruselu, ať se to někomu líbí nebo nelíbí. Já to cítím jako svůj závazek vůči této společnosti, vůči lidem, vůči svým rodičům a dětem. Další citace z vašeho webu. Jako advokát jsem sledoval ztrátu veřejnosti v právo. Jako občan to, že naši zástupci se zcela odtrhli od nás obyčejných lidí a řeší agendu vrcholových summitů a ne to, co nás trápí. Bezpečí, ekonomika, budoucnost. Konec citace. Jak byste naplňoval obsah vaší senátorské funkce tak, abyste i potom zůstal tím obyčejným člověkem, který se od obyčejných lidí neodtrhne? Protože to je taková hezká formulka navozující sympatie u voličů. On se taky považuje za obyčejného člověka. Podívejte, on je jedním z nás. Ale v roli senátora, jak si ztratíte pouto z Břeclaví s těmi obyčejnými lidmi? Budete se tak si naparovat, třeba někdo by mohl říct, opájet se vlastní důležitostí, že jste ten senátor? Nebo myslíte, že to vám nehrozí? Rozumíte, já nechci, abyste se musel zhulákat, seš tam gasty v tom nejhorším zaplivaném pajzlu a zpívat z prostu národní písničky, abyste ukázal a demonstroval ano. vaši
vaší obyčejnost. Mě jde jenom o to, jak si udržíte ten cit pro obyčejné věci obyčejného člověka, jak si v Praze jako senátor v té sterilní pražské bublině. Jestli se chcem říct kavárně, ale to u vás úplně nehrozí, tak je to bublině. A tak i do té kavárny si zajdu, proč ne, ale budu samozřejmě tam zase svůj. Mně se líbí ten zaplývaný pajzel, jak jste teďka řekl ten pojem, protože i to je charakteristika mého mládí. Já prostě jsem vyrůstal v Brně, Husovicích a teďka žijí na Břeclavsku a jsem prostě rád takhle úplně normálně bez obleku v kalťasích mezi lidma pořád jako to neumím si představit, že bych se měl dostat v tom obleku do jiné společnosti a hrát si na něco. Řeknu to asi takto. Já jsem, když jsem byl tím vyšetřovatelem, dostal jsem průkazku policisty, tak mnozí, kdo dostanou průkazku, kohokoliv jsou v nějakým státní správě, tak jsou najednou důležití. Ty, kdo bude povýšen, tak je strašně důležitý. Ty, kdo přijde do politiky, já jsem byl zastupitelstvo města Brna na přelomu tisíciletí, ale těžká nemoc mě potom teda tuto kariéru utla, tak já jsem musel samozřejmě odmítat řadu pozvánek na recepce, chodili mě ty předvánoční pozdravy a tak dále, a tak dále. A to člověka skutečně může hodně změnit a zamotat mu hlavu, ale mně se toto nestalo a doufám, že už se mně to nestane. Ano, to jsou takové ty rauty těch, té vybrané společnosti, která tam může a nikdo jiný tam nemůže. Už se za chvíli neunesl ani, pane redaktore, já prostě jsem teď zhodil 15 kilo, abych vůbec se mohl trošku pohybat, aby vylezl na posed v lese a jasně. Aby bylo líp. Jasně. Zkusme se věnovat bezpečnosti. Všichni víme, jaký stav v Evropě panuje, že Česká republika není izolovaným ostrůvkem a potenciální riziko teroristického útoku tu stále vzrůstá. Připomeňme zatčení konvertovaného muslima Abdul Rahmana, džihadisty, anebo pokus učinit z 50 takzvaných sirotků ze Sýrie beranidlo drtící odpor proti migraci v České republice. Co jako senátor budete dělat pro zvýšení naší bezpečnosti? Protože o vaší bezpečnost bude páni politici náležitě postaráno, za co jsme všichni velmi rádi, že za naše peníze si zvýšíte vaši bezpečnost. Ale co bude, vy budeme chtít od nás, nebo my budeme chtít od vás, abyste vy zajistili naší bezpečnost, abyste se u nás postarali o bezpečnost i naší. Takže jak toho budete chtít docílit jako senátor? No tak si myslím jednak, že bych byl chráděn akorát, myslím, bezpečnostními orgány někde v Senátu, v budově Senátu, pokud tam nepronikne nějaký šílenec, nebo se nezblází někdo z těch senátorů a nezačne nás tam být, ale jinak budu samozřejmě žít v normální prostředí, tak jak doposud, to znamená mimo zdi Senátu. A co se týče ochranných opatření, zase zcela vážně, to nesmírně vážná otázka dneška, to nejsou jenom tito imigranti, ale dneska jsem zase ráno zaslechl, že byli v kamionu, tam se u Mikulova nalezení 4 Afgánci, oni jsou to minimální počty těch nalezených či zachycených zatím. Ono se to nasčítá, že? Ano, ono se to jednak nasčítá a jednak vám spousta lidí řekne, projděte se po Brně, projděte se po Praze a uvidíte, že tady prostě ty lidi vidíte. A jako lidi, když se dostanou do Evropy a když dostanou povolení k tady pobytu trvalému nebo dlouhodobému v Evropské unii, tak potom to přejíždět z jedné země do druhé je zcela běžné a ty lidi jsou zde. Ano, trvalý pohyb. A já jim nezabraním v tom pohybu, když už teda mají tu možnost. Ale prostě to, že česká země je dnes pro imigranty, já říkám úmyslně imigranty, protože jsou to lidi, kteří nezákonným způsobem překračují hranice, je v současné době údajně nezajímavá. Ale jestliže by Evropské unie jakože chce prosadit, aby dostávali sociální dávky ve všech zemích stejné, to znamená u nás víc, než bylo důchodci na důchodech, tak potom se ti imigranti dostanou i k nám a je to jenom otázka času, kdy je politika Evropská unie, která je promigrační, přivede k nám. Vy jste tu zmínil kamion u Mikulova, ve kterém byly nalezeni 4 Afgánci. Na vašem webu uvádíte, že váš senátní obvod leží na hranici s Rakouskem a je pro cizince vstupní branou do naší země. Lidé zde ví, že migrace prostě existuje a je potřeba být připraven na všechny možné scénáře vývoje. Konec citace. Jak chcete ze Senátu připravovat zemi na všechny možné scénáře vývoje? Nemá k tomu blíže přece jenom komunál? Já si osobně myslím, že ne, že tady právě jde teďka o ochranu celého státu a to by se měla řešit na té nejvyšší úrovni, to znamená vláda, prezident a parlament České republiky, znamená poslanecká sněmovna a senát. A myslím si, že je tady taková doba, že tedy zase nechci odskočit k problému Evropské unie, ale myslím si, že to, co dnes předvádí, konec konců v Salzburku zase předvádí Evropská unie, posilování Frontexu, ale nikde tam neslyšíte zabránit
imigraci zastavit, protože to je pořád jenom řešení toho příchodu. To znamená, to je včetně pomoci. Bojují proti pašerákům takovým způsobem, aby mohli tu migraci legalizovat. No, naprosto souhlasím. Jo, takže já se obávám toho, že Evropská unie nám nepomáhá, jo, a já nejsem pozor. Ona si říká, že my jsme euroskeptici, nebo že SPD chtěla vystupovat, chce dělat referendum o vystoupení z Evropské unie. Ne, já si osobně myslím, že Evropská unie nám byla ukradena. Ta myšlenka, prostě, která je o tom federalistickém státu, tam je naprosto cizí. Ale Evropská unie musí fungovat jako určitá servisní organizace pro členské suverénní členské země, pro každou z nich, a ne, aby nám Brusel diktoval, ale musí tady být pro nás. To je jak v tom filmu Hoši, tady s tím Polívkou, jak ten slavný film Věry Chytilové, teď ho nebudu přesně citovat, určitě víte, jak to tam říkal. Ano, ano, jak tam říkal ten vrchní, co vyhazuje Bolek Polívka z té restaurace, a že já jsem tady pro vás, ne vy pro mě, jako říká hostům. Jo? Takže ta Evropská unie si taky myslí, že tady pro nás. Teda, že my jsme tady pro ní, pardon, ale oni jsou tu pro nás. A tak je to úplně naopak dneska. A když to takhle je, tak samozřejmě naše, a se vrátit k tomu Senátu, myslím si, že budeme muset udělat razantní kroky, pokud je neudělá Evropská unie, k tomu, co je bytostně cizí, zase prostě asi postavit nějaký plot či nějakou hradbu proti tomu, aby sem migranti přicházeli. Teď je v Maďarsku. Je dole, bude v dole, nebo nevím přesně, jestli je i v Rakousku, ale prostě může se stát, že bude i tady. A já ty železné ploty, já to nenávidím, protože my jsme v tom žili většinu našeho života a pro nás to představuje symbol nesvobody. Tak, ekonomiku jsme probrali, dáme v tom výčtu věcí, které nás trápí, uvadíte budoucnost. Není to příliš jaksi široký pojem, do kterého se dá zahrnout úplně v podstatě cokoliv, co se nám tak zrovna aktuálně hodí, než muset vypisovat konkrétní věci. Pojďme to trochu konkretizovat, co pod pojmem budoucnost, nebo co si představujete pod pojmem budoucnost. Taková trochu ontologická otázka ve smyslu našeho bytí, existencionalismu. Soucna. V současné době, když třeba sledují ty no go zone, nebo se tomu říká, v těch západních městech, tak jsem si kolikrát říkal, pro nás, když jsme tady žili za tou železnou oponou, tak jsme tady tyto města, samozřejmě ne v našich médiích, ale přes námi a takhle považovali za vzor přepichu, luxusu, vysoké životní úrovně, a to se nám tady dneska ztrácí. A i teď, když přijedete ještě i do Rakouska, tak vidíte, jak jsou ty vesničky malebné, jak jsou prostě dobře udržované. U nás je tomu taky tak, ale prostě ještě pořád to není ono. U nás taky pořád ještě s tou čistotou tak trošku třeba na štíru. A když říkáte, jak si představují tu budoucnost, no to je právě o tom, že to jsou ty spravené silnice, to jsou dobře spravené silnice, a ne silnice spravené tak, že půlka jde na stavební materiál a půlka jde někam, nechci to říct přímo, ale prostě korupce funguje. Jo? A to ne, znovu říkám, já jsem tomto nikdy nejel, já potom přijdou za mnou ty lidi, že jsou za toto stíhání a říkají mě, že to neudělali, a někdy to udělali, někdy neudělali. To je prostě široký. A jak vy řešíte to právnické dilema, když v podstatě máte podezření, že ten klient to opravdu spáchal, ten přečin v rámci odklonění části rozpočtu vyhrazeného na opravu nějaké dálnice nebo úseku silnice a tak podobně, odklonění na vlastní účet přes nějaký, nevím, nějakou firmu na Seychelech a tak podobně na Kypru. Vy v podstatě máte podezření, že to spáchal, nebo si zjistíte základní skutečnosti, vy ho musíte obhajovat, tvářit se jako, že to nevíte, a vysekávat ho z toho, nebo jak řešíte to právnické dilema? Tady člověk je tvar chybující a jako já to řeším tak, a tady to jsou ještě případy, kdy se jako tohleto zastupovat mohu. Jo, horší je to v případě různých pohlavních zneužití a takových záležitostí a týrání, což je můj bohužel jedna z těch specializací. Tam je to daleko těžší z toho osobního hlediska, ale já tomu přistupuju ne, že bych byl nějakým způsobem už otupěn, obroušen, to právě nejsem, a těmito případy, ale přistupuju tomu pořád jako problém toho daného člověka, který se zamotal do nějakých těch problémů, žil tím životem špatným, kdy teda skutečně podváděl, podplácel a tak dál, a já když o tom potom s ním hovořím, když s ním to rozebírám, tak já nevidím v každém člověku potenciálního pachatele trestné činnosti, a v mnoha případech ten člověk se dostal do těch
těchto věcí, nechci říct nezavíně, ale obrovskou hloupostí třeba. Takže já se na to dívám tak, že to je svým způsobem lidská tragédie a já s těmi lidmi normálně komunikuji, jak tady mluvím, pardon, i s vámi. A to neštěstí, někdo si ho přizná, někdo ne, někdo slyšíte, když přijde do vězení, tak 80%, možná 90% vězňů vám říká, já jsem nevinen. A když se řekne, zase seš tady, tak slyšíte odpověď, podělal to advokát. Takže to je prostě dneska, řekl jsem to trošku, jsem to chtěl zlehčit, ale jsou to vážné otázky. A já prostě jsem přesvědčen o tom, že teď to řeknu zase trošku frází, každý má právo na spravedlivý proces a na tu obhajobu. A myslím si, že takovýto zrychlené řízení, kolikrát zkrácené řízení, nepřispívá k té kvalitě toho vyšetřování, toho dokazování a může se stát to. A ono se to stává, že jsou odsouzení lidi i za to, co neudělali. A to se bohužel stává. Další citace z vašeho webu. Jako myslivec také sleduji, v jakém neutěšeném stavu je naše příroda, jak hrozí další poškození krajiny u nás i na Břeclavsku, jak působí negativně i člověk na přírodu, jak ubývají zajíci a bažanti, hynou ryby a tak podobně a tak dále. Konec citace. Můžeme to hovořit třeba o pěstování biopaliv místo klasické pšenice, potom na to nasolí zemědělci, že se urodilo méně pšenice a musí zdražit veškeré pečivo. No bodeď by ne, když se všude pěstuje řepka do nafty a kukuřice do bioplynových stanic. Půda je tímto degradovaná, kontaminovaná, navíc různé insekticidy, herbicidy, pesticidy, dusičnany, glyfosáty, všechno prosakuje do spodních vod, orná půda potom, která je bonitní, tak se mění ve stavební parcely. Je toho skutečně hodně těch důvodů, ale abychom jenom neskuhrali, je nějaká možnost, jak to spolu s dalšími senátory, se kterými byste se třeba v této iniciativě spojili, jak tyto procesy zastavit nebo jak přispět k záchraně naší krajiny? Já miluji naši českou přírodu, to je krásná, rozmanitá a na tom Břeclavsku obzvláště nádherně. Já když se jenom podívám směrem na Pálavu, to jsou nádherné pohledy. A když vidím na jaře ty lány, jednolité žluté lány řepky, tak mě to trošku mě to bolí tady to, protože já slýchávám právě, jak jste se zmínil, jsem myslivec, nejsem myslivcem tak asi 15 let, ale slyším od těch starších myslivců, že na těch honech jednotlivých dokázali během dopoledne ulovit, já nevím, 200 zajíců, 100 korobtví a dneska my jdeme na ten hon a po celodenním obcházení celých velkých Němčic ulovíme, já nevím, těch zajíců je 8, 10 a těch bažantů 5, jo. Takže to je, nejde o to, kolik toho tam teď ulovíme, jo, ale o to, že tam nejsou, ta zvěř, ta drobná polní zvěř tam není a já se, když jsem právě teď jel onedal právě z revíru, tak jsem se tak díval na ty pole, teďka zválené pole zase po tým, jak teďka byla sklizena kukuřice a tak jsem byl z toho takový a najednou mě napadlo právě a říkal jsem si, kdy já jsem naposled viděl obilí na poli, kdy já jsem tady viděl něco jiného na tom poli, určitě tam někde bude, ale prostě mě se tam z toho okolí úplně vytratilo a já chápu to, že je to dneska ekonomicky zajímavé pěstovat kukuřici, že je to palivo i pro ty bioplíky a chápu tu řepku, že se přidává do těch biopaliv, ale není to moc, je to moc, je to zbytečně moc a myslím si, že to je špatně. Česká zásobárna využitelných podzemních vod v roce 2017 dosáhla svého 20-letého minima. Pod povrchem měla Česká republika uloženo 911 milionů kubíků. V porovnání s rokem 2013 se zásoby stenčily o 45%. Aktuálně je na 3/4 českého území stav podzemních vod a pramenů silně až mimořádně pod normální. A méně zdrojů sladké vody než Česko má mezi státy Unie už jenom Malta a Kypr. Kromě nacházení nových zdrojů, podzemních vodních zdrojů, myslíte, že je potřeba lidi upozorňovat, jak s lidou hospodaříme, například, já nevím, na pouštění velkých bazénů pitnou vodou, mytí aut pitnou vodou nebo zalévání zahrad pitnou vodou, což už kromě Tišnovska například platí v dalších 15 obcích na Boskovicku, tady na Jižní Moravě, nebo kde spatřujete ten hlavní problém vysychání Jižní Moravy? Já nejsem přímo znalcem tady této oblasti a jsem taky zásadně odpůrcem takových těch oborů, jako ty klimatologické globální změny, protože to je podle mého názoru všechno jenom zdroj obživy dalších a dalších vědců a já jim nepopírám tady tu možnost, že to studují, jo, ale v každém případě myslím si, že ten vývoj té zeměkoule na té naší zemi je prostě dán přirozeným prostě vývojem, je to prostě normální, teplo bylo,
teplo bude, zima byla, zima bude, a jestli je o 2 stupně míň nebo ne, jestli dostávají nějaký ledovce víc nebo míň, to je prostě dáno normálně přírodou. Já jako myslivec samozřejmě chodíte po krajině, pozorujete pokles v podstatě vod, vlhkosti a tak podobně, vysychání půdy. Je to špatný a je to právě i díky tomu, že ty pole, jak jsem říkal, po té kukurici, a nejsem říkám odborník zemědělec, ale vidím, že to je poválcovaný. A když přijde průtržmarče nebo bouřka, jakože dneska ty bouřky jsou hodně silný, intenzivní, tak se vám to navalí do těch ulic, do těch sklepů, tady to, protože to nemá jak do té půdy se nasát. A ta eroze, jo, té půdy tam na tom Břeclavsku je ohromná a to je problém. A místo toho zkoumat tady globální změny, už se měli dávno prostě dělat nějaký zase ty menší rybníky a tak dále. Jenom v okolí Velkých Němčic jsem se dělal do historických map, byly 3 rybníky. Dneska se tam má budovat 1 a už se buduje několik let, doufám, že se za mého života se toho dočkám, ale věřím tomu, ale prostě to je o tom, že my jsme vlastními hospodáři na vlastní půdě a jakýsi způsobem nám stát tady jako tyto věci asi odebíral, stará se o nás povodí jednoho toku, povodí druhého toku a potom jako se nestarali obce a tato věc se musí vracit prostě k nám, k lidem, to znamená, my musíme dělat ty nádrže, my musíme dělat ty remízky, my musíme prostě zavodňovat a dělat zavlažovací systémy, jak tomu vždycky bylo kdysi dávno. V Česku, a možná začnu opačným výrokem z druhé strany, v Česku máme tolik vody, že nemusíme omezovat naší komfortní spotřebu. Neumíme s ní však hospodařit, dovolíme jí, aby odtekla, prohlašuje František Barák, předseda vodohospodářského sdružení a ředitel vodovodu a kanalizací Hradec Králové. Má podle vašeho soudu pravdu, nebo byste tomuto prohlášení vytkl některé věcné dílčí otázky? Jistě, že pan ředitel tady toho složitého útvaru, jak jste říkal, tak pan ředitel má jistě větší zkušenosti a znalosti. A není právě tady vodárenská lobby třeba v jeho případě? Je to možný. To je taky, voda se dostala z našich rukou do rukou francouzských a tak dále. To viděli jste, jak ta privatizace v tomto směru byla taky svým způsobem neukučirovaná a jak tady asi osobní zájmy preferovaly zájmy celé té společnosti. A to se nám dneska vymstívá tady tohleto. Ale zase někteří zbohatli, odvedli ty zisky mimo tuto republiku a my tady máme problém a my ho budeme muset řešit. A ten problém, jak řešíme toto, nejen tu vodu, tak řešíme i důchody, důchodce, prostě kdo bude vydělávat důchodce, a to už je jiné téma. Ale co se týče té vody, pokud je skutečně hodně vody, no tak s ní musíme jednak dobře hospodařit, ale musíme taky nějakým způsobem, aby neotekla, jak to říká ten pan předseda nebo ředitel, aby neotekla, aby byla skutečně zadržována. To neznamená zase, že se najednou tady začnou dělat nějaký obrovský socialistický přehrady, jo, obrovský tady takový ty záležitosti, jak se kdysi dávno dělali. A samozřejmě, ale to nebyly špatný díla, ty díla fungují do dneska, ty díla pomáhají. A u nás konkrétně třeba na Břeclavsku známá záležitost vodomlínských nádrží, mnohdy silně kritizovaná, ale dneska díky tomu, že ty nádrže tam jsou, tak nedochází k zatopením těch okolních obcí, jak to tam bylo pravidlem několik let. To znamená, je potřeba samozřejmě, člověk dneska již má takové možnosti technické, výzkumné, odborné, vědecké, že by měl by dokázat hospodařit dobře s tou vodou a já si myslím, že té vody skutečně může být dost, ale jenom to umět s ní nakládat. Co se týče těch možností, se kterými bychom mohli kalkulovat a počítat do budoucnosti, Ministerstvo životního prostředí chce od příštího roku zavést způsob, který už znali naši předkové, takzvanou umělou filtraci. Umělá filtrace je způsob, kdy se povrchová voda čerpává do podzemí pomocí vrtů nebo velkých vsakovacích ploch, prožene se třeba štěrkopískem, který se vyčistí a v útrobách země se potom kumuluje v podstatě už v pitné kvalitě. Navíc je fakt, že se na tomto postupu shodují i jinak antagonistické nebo řekněme rivalizující tábory, vodohospodáři a různé ekologické iniciativy, spolky a tak dále. Myslíte, že by to podstatně pomohlo tento způsob i třeba tady na Jižní Moravě na Břeclavsku? Já si osobně myslím, že ano. Sice nejsem seznámen tady podrobně nějak, nebo teď to slyším od vás doslova poprvé. Já jsem pravda, že jsem to ještě nezaznamenal, ale vypadá to sice na první poslech tak zvláštně a tak nějak podezřele, že vlastně chceme naplnit místa, kde by ta voda měla být, tak to chceme ze zora tam vlastně tu vodu dostat. Ale proč ne? Protože pokud jsou tam ty prostory, které tu vodu pomohou zadržet a my tu vodu potom technickými vymoženostmi už našeho století dokážeme zase dostat
na povrch a použít a bude to ekonomické, tak proč ne? Já to vidím jako dobrý záměr. Ono v podstatě tento způsob umělé filtrace funguje přes 50 let v Káraném u Prahy, kde přečerpávají povrchovou vodu z řeky Jizery. A ta potom prochází tím štěrkopískem a ta voda z podzemí slouží jako významný zdroj pitné vody pro Prahu a její okolí. Aha. Takže takovýmto způsobem to funguje. Dále se na vašem webu pozastavujete nad nárůstem administrativy u vinařů, kde se podle vás vymýšlí různé požadavky jak na kvalitu, tak na prodej vína. Myslíte, že situace pro české vinaře je skutečně tak vyhrocená, tak tristní? My jsme tu částečně už hovořili o malých vinařích versus velkých vinařích. Skutečně stát přidává stále více administrativy těm malým na úkor těm velkým, kteří samozřejmě mohou zaplatit účetní právě proto, aby jim tuto administrativu zpravovali, ale ti malí to samozřejmě nemůžou, musí to dělat většinou sami na koleně doma po večerech. Je to přesně, jak říkáte, vy jste už v podstatě na to odpověděl, nárůst administrativy je ve všech oborech a u těch vinařů to platí dvojnásob. Ty lidé prostě od jara do podzimu a celý rok jsou na vinohradech a prostě pečují, starají se o to víno, je to kus tvrdé práce a současně já to považuji za kus poezie, to víno jako produkt samotný potom na ten výsledek a starají se o to celé rodiny, dědečkové tam lidají tu úrodu, protože zlodějů je pořád všude kolem nás, bohužel hodně a proto si myslím, že odstranit překážky, které právě stále více zužovaný vinařský zákon svými regulacemi a svými zákazy a omezováním přináší. To znamená nejenom ta administrativa, ale třeba ta možnost prodeje distribuce vína. Je zakázáno čepovat víno z těch různých přenosných nádob a tak dále. To všechno brání vlastně těm drobným vinařům lépe uplatnit to svoje víno na trhu. Myslíte, že to je ingerence ze strany národní vlády, naší české národní vlády, nebo ze strany spíše Evropské unie v rámci komplementárního práva? Zpočátku to vypadalo, jak jsem to sledoval, tak před 10 lety naši vinaři měli velké obavy z toho, že se tady objeví na našem trhu levná francouzská, španělská, italská, já nevím, jaká vína, australská, chilská, pokračovat. A ty se tady skutečně objevili. Vinaři samozřejmě neustále, stejně jak zemědělci, neustále tak trošku jsou nešťastní z toho, že buď špatné počasí, nebo konkurence. Nebo musí se tam dát víc té chemie, nebo chcou to dělat biologicky. Prostě chtějí pěstovat dobré víno a v tomto směru by jim stát měl vytvářet podmínky a nikoli překážky. A to se stává. Možná právě určitou překážkou tvoří obchodní řetězce, které mají samozřejmě rády nasmlouvané velké vinaře, se kterými nemají problémy, kteří jim stabilně dodávají určitý objem vína, než právě s těmi malými vinaři, kteří samozřejmě je tady problém v tom, že musí si nasmlouvávat každé smlouvy kontrakty zvlášť natolik, aby prostě pokryli jenom část spotřeby klientů, kteří právě navštěvují tyto obchodní řetězce nebo zákazníků. Určitě, ale já si myslím, že dobré víno a kvalitní víno se dostane k těm zákazníkům i mimo těchto velkých řetězců a že lidi prostě už si dneska dovedou vybírat, a když jsou dneska ty vinařské soutěže, různé tady ty přehlídky vína a produkce vína, tak... No se říká, že to kvalitní víno zůstane na Moravě a to nekvalitní se doveze Pražákům, jo. Myslím, že už to dávno neplatí. Ti byste posel do Prahy potom do Senátu víno třeba dobré. Pokud je zájem, tak samozřejmě tam vezmu, ona se to tak jako říká, že my tam jezdíme s těma flaškama vína na tom prasetí, jak se říká, ale v každém případě to je takový kolorit a já Pražáky mám rád jako všechny ty lidi, kteří jsou normální a dobrý a slušní a to víno jim přivezu určitě. To možná popíráte právě funkčnost těch řetězců, které v podstatě jak si přímo obvinujete z nekvalitního vína, pokud byste to vozil sám. Ne, neobvinuji. Každý má právo toho výběru, každý má právo tady na život a na to podnikání, na místo na tom trhu a to je otázka trhu a to je zase otázka spíš té ekonomiky a ty tlačení těch cen všeobecně všech těch výrobků těmi řetězci dolů, to asi není dobré, ale o tom by vám mohli říct ti producenti nejen vína, ale masa a veškerého prostě potravinářského zboží, prostě jak se ty řetězce chovají. To je jediná problematika. Blížíme se ke konci našeho rozhovoru. Zeptám se vás ještě na další citaci z vašeho webu. Pokud budu zvolen, chci, aby přes různé názory byli politici k sobě slušní, dokázali si naslouchat a ti, kteří hájí nikoli zájmy lidí, byli v menšině. Považuji za nutnost, aby se zvyšovala kultura a slušnost politiků, neboť současné vnímání politiky je tristní a vše špatné se přenáší i do společnosti. Konec citace. Tak
jak chcete docílit, aby se politici k sobě začali chovat slušně? Protože nezní to příliš jaksi pateticky, líbivě, ale nereálně. Nebylo by lepší, než usilovat o sladké úsměvy, zářivý chrup soukromých stomatologů, do kterých politici samozřejmě rádi naše peníze investují. Pánové v nažehlených košilích s kravatou budou galantně pouštět dámy do dveří, budou se na sebe navzájem hezky usmívat na kamerách, i před kamerami, na za kamerami, na obrazovce. Ale pod tou slupkou bude probíhat tvrdý mocenský boj o silové rezorty, ekonomické zájmy, ovládání ministerstev a finančních toků. Takže myslíte, že slušnost a politická kultura vymítí to, co se odehrává mimo zraky veřejnosti? Hádám, že nejste určitě tak naivní vzhledem k vaší profesi. Já rozhodně nejsem tak naivní, ale zase si myslím, že ta společnost se určitým způsobem vyvíjí. A myslím si, že nastupující mladší generace, co je tu generaci pode mnou o dvě generace, že samozřejmě má svoje, jsou to lidi zase moderní a zase ty lidi mají trošku jiné hodnoty a priority. A já si teda vracím. Myslíte právě, že egoismus je poměrně hodně zastoupený u mladé generace? Já si to nemyslím. My je to klasická výměna stráží. My kritizujeme mladé, oni nás za to, my jim budeme říkat, že jsme se chovali my a oni zase pohrdají tím, co jsme vymysleli my a myslíme to obě dvě skupiny stejně a já si ctím, jak to stáří, tak to mládí stejně. A já si osobně myslím, že každý musí začít u sebe a vychovat v té klasické rodině, a taky si podotknu tady říct, pro mě ta klasická rodina je otec, matka, děti, tak to je ten základ a potom ta škola, samozřejmě ta škola bez té inkluze, ta škola, která skutečně pomáhá v tom vývoji dalším, v tom rozhledu těm dětem a dává jim základ pro další život, včetně té rodiny. To jsou všechno základy k tomu, aby si ty lidi tady dobře orientovali v této zemi a chovali se k sobě slušně. A když budu já se chovat těm politikům slušně, tak očekávám, že by to měli dělat oni. Nejsem v tomto směru zase bláhový a je to třeba i z té praxe advokáta vím, že kolikrát i na tom soudě na chodbě se s kamarádem potkáme, týkáme si a potom v té soudní síni hrajeme svým způsobem takovou hru. To není na diváka, ale prostě bojujeme. Bojujeme tam a taky boxerský ring, v podstatě dva kamarádi boxeři. Protože já mám pravdu, on má taky pravdu. Jo? To, a soud nakonec rozhodne úplně jinak, třeba v těch civilních sporech, to se taky stává. Ale chtěl jsem říct tolik. Pokud i u politiku vidíme a víme, že oni si třeba týkají, zajdou si spolu na tu skleničku asi v tom dobrého vína moravského, které jim přivezete. Možná nevím, co všechno tam pije na té Moravě. Já už dneska jsem si svoje vypil a myslím si, že už nemám ani moc chuti na alkohol. Jo? V mém věku se spíš snažím, abych žil zdravěji. Protože, tak víno je zdravé, říká se. No, je zdravé, víno je kvalitní. Z toho vína dneska, co vypijete, druhý den hlava nebolí. Samozřejmě, že vypijete dva více litrů, určitě. Ale v každém případě to, jak ty lidi jednají a mě se ta hra kolikrát před těmi obrazovkami těch televizorů, na ty diváky, mě to připadne falešný, mě to připadne prostě neupřímný a že ještě navíc je to pospojováno různými těmi skupinami a dneska do toho ještě vstupují ty, jak já říkám, politické neziskovky, kteří si osobují právo taky dělat politiku. Ale jo, ať si do toho mluví, ať si do toho kecají, ale ať nedostávají peníze ze státního rozpočtu, žijí si za své a ať pomáhají lidem. To je jejich prioritní funkce. Ono nejde ani o státní rozpočet, ale jde i o zahraniční zdroje právě ze strukturálních fondů Evropské unie, norské fondy, George Sereš a další aktivisté mezinárodního střihu. Další citace, jedna z posledních citací z vašeho webu. Nikdy jsem v životě k ničemu nepřišel ani zadarmo, ani lehce. Odmítám lidi namyšlené a povyšující se nad nás a pomoci druhému pro mě nikdy nebyla frází, o čemž mám i řadu důkazů. Konec citace. Jsem z důkazy. Vy jste jako advokát zastupoval rodiče dětí, když jste podával žalobu ve věci inkluze, ale také pomáháte rodičům a dětem, které díky svým potížím navštěvují zařízení Kocijánka v Brně. Povězte nám o tom něco blíž. Je to dlouholetá spolupráce díky vazbám na tu Kocijánku z osobních důvodů, to bych nerad teďka rozebíral, prostě moje rodina tam, někdo z té rodiny tam jedna pracoval, někdo tam byl dokonce přes týden umístěn, ale to není ono. Ten člověk samozřejmě k tomu přistupuje tak nejenom z tohoto důvodu, ale celkově. Já jsem tam začal, vlastně moje přednášková činnost co by právníka začala právě na Kocijánce a já, když jsem tam chodil jednou, dva
dvakrát za rok, což nebylo zpočátku tolikrát, tak jsem viděl, jak ty děti, kteří mají různý ty handicapy, jak dovedou mít s proměním dotěrné odborné otázky a jakým způsobem prostě přemýšlí a tak dál. Tady se na počítačovou kriminalitu už v té době, kdy to ještě ani skoro nezdal, tak jsem byl z toho nadšený. Já jsem přinesl talar a pouta, to je nezajímalo. Zajímaly tady ty speciální otázky a samozřejmě taky zajímalo jako spoustu všech dětí, jo, nebo všech lidí, jak, kdy je ta odpovědnost a kdy už se smí mít něco s druhým pohlavím a tak dále, tak dále. Ale a taky ty zajímavosti. Otázky ze života. Otázky ze života, to je běžné. Ale chci říct, já jsem samozřejmě potom přijal tu úlohu spolutvůrce jednak ústavní stížnosti proti zrušení části školského zákona, který se vstával k inkluzi. A potom taky samozřejmě jsem byl spolutvůrce petice proti inkluzi, kterou během 2-3 měsíců podepsal asi 7 tisíc obyvatel. Ještě dnes je tam na tým petice 24.cz, myslím, umístěna. A takže nekecám. A chci říct, že tehdy jsem věděl, že jako já jako advokát zastupující rodiče, okruh těch rodičů, právě většinou dětí umístěných na Kuciánci, kteří se obávali to, že jim administrativně stát bude ty děti zařazovat do normálních tříd ze speciálních a že tím utrpí jako ten vzdělávací proces nejenom jejich dětí, ale vůbec všech dětí, tak já jsem tehdy věděl, že nemůžu tu podávat jako advokát sám. Já jsem se snažil tam najít takovou, nechci říkat jakou, ale kličku i v tom zákoně ústavní soudu a ten zákon ústavní soudu taky nakonec, sice mi to odmítl, ale šalmounsky, ale dal mi částečně za pravdu, že takovou žalobu podávat mohu, ale opřel se o to, že musí podávat určitý počet senátorů či poslanců poslanecké sněmovny nebo prezident. Jasně. A tehdy tam jsem narazil. Tam jsem ve spolupráci s panem Václavem Klausem mladším, tehdy se snažili, on loboval u poslanců tehdejších v poslanecké sněmovně a vím, že někteří by se k té ústavní stížnosti připojili a podali by ji na ústavní soud, ale ten počet se prostě nenašel a jak si napříč politickým spektrem došlo, nevím, to bych tím křivdil, že to odvolávám, ale došlo k tomu schválení toho zákona o inkluzi a od začátku já sice v tom vidím určitý velký podvod na všechny děti. Na všechny děti bez rozdílu a na jejich rodiče. Protože si osobně myslím, že ty peníze do těch škol, ty miliardy, dosud nedorazily a nedorazí. Já si myslím, že to dorazilo úplně kam jinam. Právě i do některých jejich neziskovek a to je otázka samozřejmě úplně jiného charakteru. A já, jak jsem asi postižen tím, že dělám 30 let trestní právo, tak bych řekl, že by to chtělo pořádně prošetřit, kam vlastně ty peníze z té inkluze vlastně všechny šly. My tady spatřujeme spoustu právě projektů ohledně neziskovek, jak když má oblíbená kratochvíle, nebo mezi mé oblíbené kratochvíle patří projíždět si právě různé projekty, dělat si z toho poznámky, analýzy a tak podobně. Potom to samozřejmě prezentujeme v rádiu a prezentoval jsem právě norské fondy a tam těch projektů ohledně inkluze je skutečně velké, velké, obrovské množství. Takže právě možná to nabízí určitou možnost uvažovat o tom, kam ty peníze proudí v rámci nějakých mohl k té inkluzi, indicí. Jako přirozená ano. Inkluze, to slovo zní tak hrozně, protože kolem toho je takový prostě pořád nějaká diskuze. On je to vlastně vzaté úplně jinak, protože v zahraničí je to vnímáno jako speciální pedagogiky. A u nás obyčejný učitel dostane nějakou krátkou školící nalejvárnu a toho tvoří kvalifikovaným právě pro práci s těmito dětmi, což je naprosto vyloučené. Myslím, že taková ta přirozená inkluze, to začleňování dětí jakkoliv s jakýmkoliv handicapem běžná je, ale speciální školy tady je proto, aby to pomáhlo skutečně dětem, které se nemohly zařadit do normálních škol. A to je celý moje pojetí inkluze. V podstatě o té inkluzi bych si velmi rád povídal s tvrdým jazyk v dalších otázkách, ale na to opravdu nemáme čas. Pojďme k poslední otázce nebo k jedné z posledních otázek. Poslední citace z vašeho webu. Na začátku jsem řekl, že jsou chvíle, kdy se každý z nás musí rozhodnout, zda se zapojí. Já chci zhájit vaše zájmy v Senátu a zdvořile vás žádám o váš hlas. Konec citace. Zkuste nás na závěr přesvědčit o tom, že zrovna vy po celé té plejádě politiků, kteří tvrdili v drobných obměnách to tež, co vy, jak budou hájit zájmy občanů, kdy přísahali věrnost a oddanost naší zemi. Já si nezapomenu ještě Lípnout, kteří prošli mnoha politickými stranami jako vy. Tak zrovna vy představujete ten etalon slušnosti a hájení lidí, čím jste výjimeční nebo čím se lišíte od těch ostatních tisícovek nebo stovek kandidátů před vámi. Samozřejmě na posluchače i na mě jste udělal velmi kladný dojem, ale přesto se vás na tuto poměrně nepříjemnou otázku na závěr zeptám. Děkuji, a to není nepříjemná otázka. Naopak, já prostě
cítím, že mám sílu na to a chuť jít do toho a že prostě ty lidi musím přesvědčit o tom, že musí se i oni aktivně zvednout a jít k tím volbám, to je základ. Ano, aby... a proč zrovna k vám? No to já neříkal teďka ke mně konkrétně, ale vůbec zvolit ty nejlepší. No, a ty... vy zvořile lidi žádáte o hlas. Proč by měli lidé vaší zdvořilou prosbu vyslyšet? Protože jsem nejlepší volbou na Břeclavsku a dokonce mám vylosované číslo 1. To je slovo do pradnice. Ne, děkuji. Upravili jste to, máte pravdu. Jde o to, aby si lidé skutečně poctivě vybrali, aby k těm volbám prostě přišli, aby v prvním kole přijde i ke komunální volbám, dejme tomu 50-60% a za týden přijde do senátních voleb 10%, 15% voličů. Je to strašně smutný, že prostě lidi takhle vnímají tu politiku. A já právě proto chci kandidovat a právě teď jsem se rozhodl, abych tedy, když to taky použiju, řekl jsem, prošel jsem, ano, prošel jsem si tím vývojem, ano, prošel a si ho završit. A v mým věku si myslím, že mám natolik zkušeností a tolik slušnosti se o tu funkci senátora ucházet. Kdybych byl neslušný, tak bych toto nedělal, ale prostě cítím, že slušnost mě volí, velí pomáhá těm lidem, kterým pomáhám, nejenom těm v advokátní kanceláři, ale prostě těm občanům toho celého Břeclavska, ale ten senátor samozřejmě pomáhá všem těm lidem v celé republice. Ono ty výčitky mohou být rozporuplné, protože někteří lidé řeknou, prošel si mnoha politickými stranami, tak proč mu máme věřit? A kdybyste do politiky kandidoval skutečně jako do první funkce v rámci toho senátu, tak by zase lidé říkali, on v podstatě s žádnou politikou nemá žádné zkušenosti, tak proč mu máme věřit? Takže ono to je v podstatě praštěku uhotil, zbláta do louže. Je to tak, já se v tomto směru nevymlouvám, říkám to na rovinu a prostě já jdu dál a mám před sebou tady tu nejen vizi, ale prostě tady tento úkol tady je, to cítím jako úkol. Nebude vás mrzet třeba, že budete muset trávit většinu času v senátních budovách místo v přírodě, v lesích, v Praze? Máte naprosto pravdu, bude. Bude mě to mrzet, protože... To budete kompenzovat třeba? Kompenzovat to budu tím, že pokud bude volno, tak uteču domů a budu zase sedět na tom posedu, říkám nakazatelně 25 metrů vysoko a budu sledovat prostě přírodu, zvířata a ten koloběh té přírody, ten je fantastický a tam se to prostě každý rok objevuje ty mláďata, ty malí srnečci a srnky a vylišky a prostě prasátka a mně se to hrozně líbí, ta příroda, strašně mě to nabíjí energii, já neobjímám stromy a chodím do lesa. Můžete si třeba začít připodobňovat politiky k určitým zvířatům, třeba jako v tom Orwellově románu, to Farma zvířat. To je zajímavá myšlenka. Takže já, třeba ty prasátka mě to evokovalo. Jestli teď půjdu v sobotu do lesa, a tak si na to určitě vzpomenu a teď jste mě dal takovou myšlenku, že abych to teda začal, abych tam potom nepřestal chodit, abych si nepřestoval ty jednotlivé zvířátka jako ty kolegy v mé práci, případně v senátu. Já doufám, že tomu tak nebude. Jasně. Máte už třeba zmapované lesy v Praze, kam budete chodit, třeba Krčský les, kde byste mohl meditovat s místními bezdomovci nad krabicovým vínem? Já se tomu nevýbám, samozřejmě, ale to víno nevím, co by pro vás byla větší podsupa, jestli bezdomovci nebo krabicové víno, jo? Ani to. Konec konců krabicové víno, třeba v té Itálii, když jsem v té Itálii, tak si ho tam občas kupuji, je to jako vinný střík a je to vynikající víno. A já nevím, jaké krabicové víno u nás, já teď samozřejmě nepiju, ale myslím si, že taky bude kvalitní, akorát je levnější. No. Doktor Richard Novák, advokát za podpory Hnutí svobody a přímé demokracie, nezávislý kandidát, který kandiduje v obvodě číslo 56 za Břeclav, byl naším dnešním hostem, se kterým jsme si povídali a představovali jsme jeho hlavní body, jeho senátní volební kampaně, která se bude konat 5. a 6. října, jako vždy v pátek a v sobotu tohoto roku. Takže nezapomeňte, vážní posluchači, komu to máte hodit, pokud to budete chtít někomu hodit a pokud vás pan Novák vyhecoval k tomu, abyste se opravdu zvedli a šli se účastnit toho neustálého koloběhu, protože každý rok máme nějaké volby. V roce 2016 to byly krajské volby, minulý rok to byly parlamentní, na začátku tohoto roku to byly prezidentské, teď to budou krajské a senátní částečně do 1/3 do 27 obvodů, takže zkuste o tom popřemýšlet, pokud na vás pan doktor Richard Novák udělal dojem, skutečně běžte k těm volbám a zkusme společně něco změnit. Pane doktore, já vám moc děkuju, že jste se účastnil našeho vysílání a budeme vám držet palce, ať to všechno dobře dopadne. Děkuji vám za pozvání a pěkný večer.
Tento i ostatní pořady si můžete stáhnout, milí posluchači, nejenom na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete si nás vyhledat i rovněž na kanále YouTube, kde si můžete poslechnout naše pořady a nebo se stát odběrateli našeho kanálu na této síti YouTube. To by bylo vše v rámci série pořadů do Senátu, do senátních kampaní, do kampaní do senátních voleb 2018. My se s vámi loučíme. Loučí se s vámi Vítek od mikrofonu, přeju vám příjemně strávé hodiny při poslechu dalších pořadů Svobodného vysílače a budu se těšit příště s vámi opět naslyšenou. Hezký večer.